jako ty Pražák nemůžeš nikdy pochopit. Já mám dneska ránu, ty seš dobrá. Aha, kabaret. Kabaret? Houby mám nasušený dopředu, prosím tě. Ono, houby se kupujou. Však ani nevím, jaká je jedla. A sbíral by se jen ty hezký a to se mi vyčervená stečky. Tak to bys... Oni jsou dobrý, ale jenom jednou, Myško. Já mám moc ráda a nejradši mám píchavku. To je úplně jako nejlepší houba na světě. Ovoce a zelenina od dědy, sýry a vajíčka, taky jen ten chleba. No, Myško, vidíš, tak to nemáš náročně, jenom chleba zajistíš. Ale aspoň s tím není tolik práce. No, to je jako pravda. Kdyby se mi dlouho houby, si žena snu. Hele, Myška, proč ty nejíš houby, jako? Co ti na nich nechutná? Já mám nejradši píchačku. Píchačku máš nejradši, jako ve fabrikách, jak musíš si píchnout, aby jsi šel do práce? Takovouhle píchačku? A jak připravit píchavky? Píchavka se oloupá, nakrájí se na takový plátky, asi takhle silný, a obalí se. Jako řízek, luxus. No, Babi mi včera asi 10 minut dávala přednášku o tom, ať se hlavně nezamiluju na sardiny. Fakt, jo. Houby jsou, vole, když máš slimáka, houby fuj. No tak hele, já třeba Myško nejím houby, jako když jsou třeba na kousky v omáčce, ale já, když jsou sušený, jako to jsou takový tenoučký, tak to je strašně dobrý. A nebo když máš obalený jako řízek, tak to právě nemáš jako slimáka, víš. Mně se to seká. Jak to, že se vám to seká? Až si pro něco pořídím proti těm sardiňákům. Ale nemám rád píchačky, co za to chtějí hlavé. Tak řekni, že si to zvládla v Praze. Píchavka obecná, přesně tak, píchavka obecná. To je bedla píchavka, ne, bedla něco jiného. Píchavka to máš takovou houbu, bílou, velkou, kabelky a podobně. Je ty za strašně normálně nasoluješ toho Myška. Brutal. Jedu na data, přitom mám neomezená data. To tak to je zvláštní. To je zvláštní. To jsou dobrý píchačky taky jen jednou. Hej, já třeba se minule zamýšlela. Jako, když si chlap koupí, doufám, že jsou tady samý dospělí. Když si chlap jako zaplatí kurvu, jo. Že moc nechápu ten mužský mozek, jako jak na jakém funguje principu. Že se mu to jako líbí. Já tady tomu nerozumím, ale vždycky jsem se všech kamarádů ptala, takže jsem se ptám i vás, jako co je na tom jako do... Já nevím. Jako když jsem, že bych se musela zaplatit fréra, tak já už ani nechci. Ale až teď to začnu, nechápu vždycky odpoledne a večer, to tak se na tebe někdo nabourává. To Aničko, ty jsi přišla zase do konverzace tady. Však máš na zdi popsaný mužský mozek, ne? No to jo, ale jakože, víš, jak to myslím, Baru? A taky to nechápu, klidně se ptej, o tom nevím všechno. Ne, tak poslouchej, má co jo. Že prostě, jako, když si zaplatíš jako kurvu, tak je jasný, že je zaplacená, ale ona tě jako nechce. Ona tě nechce. A že vy, chlapi, nemusíte mít takový ten pocit, že po vás ženská umírá. Já tomu nerozumím. Co tady řešíte? Proč si chlapi kupují kurvy, Aničko? Taky nechápu, bez citu s nikým nemůžu nic mít. Já neříkám jako bez citu, tam jako ani nejde tolik o ten cit, jako, ale o to, jako, že jako po tobě ten člověk umírá. A ta kurva po tobě fakt neumírá, to je předstíraný. A někdy to ani nepředstírají, prostě jenom se odvedou to svoje a jdou. Tak jakože to moc nechápu. Když se kár postaví, tak rozum se zastaví. Asi tak. Asi cizí je lepší, prostě je to táhne, když můžou dobývat. No ale právě Evi to řeším, že to není dobývání, když si zaplatíš kurvu, víš. To já chápu, jako tady ty věci. Ale ne, právě že na tom, když zaplatíš kurvu, tak na tom není ani 1% dobývání. Jak kdo, každý to má jinak.
No, tak proto se ptám, jak to máte vy. Je to divné, jsem z toho pičitěž. Já vím, kdy se připoj teda. Aničko, že to, že chceš úplně napsat, já se picnu. Máš nádherný vlasy, mám katastrofální vlasy, ale děkuju moc, proč jsi krásná. Kurvu a dobývat, no právě, že to, viď Miško, právě, že to není jako dobývání. A třeba já, co jsem se takhle bavila jako s holkama, jako s hodně holkama, se o tom bavili, jsme se, my máme s holkama jinak, kluci, kdybyste občas slyšeli, o čem holky jsou schopný se bavit, tak si myslím, že takový témata nerozebírají ani kluci, myslím si, že fakt ne. A když jsem se o tom bavila s holkama, tak všechny jako se shodly na tom, že prostě potřebuju, jako aby chlap po nich jako umíral úplně. A pak jsme se právě narazili na to, že když si chlap zaplatí kurvu, tak že to nechápeme. No, takže tak, já se picnu. To je úplně Aničky hláška. Ano, já se picnu. To vždycky, když někdo řekne, jak si vzpomenu Aničko, hned na tebe. Nekoukám ani na porno, nic to se mnou nedělá, víš, že tam je to taky hraný. To je, no, to je. To přidali teď ten dárek. Jo, právě, že asi jo, Dany. Mně se tam objevilo z ničeho nic, tak jsem to tam zkusila dát, víš. Když jsem byl mladší a jezdil jsem po Čero SK, tak jsem v pár bordelech byl, ale není to moc real. Nevím, je to o ničem, já tomu moc nerozumím, ale některý třeba jako z minulosti mý kamarádi se v tom docela jako vyžívali, víš, a nikdy jsem to nechápala, vždycky jsem to po nich chtěla vysvětlit, ale že to mají prostě jinak hozený, no. Já chci, musím cítit, že mi ženská chce jinak, jsem nepoužitelný, já jen ona, já, no, nevím, přijde mi to zvláštně, ale tak jako každý to má asi jinak, no. Baruno, aby ti nedali ban za tohle, to nemůžu, ne. Tak se jdem bavit o, nevím, motýlkách. Třeba. I bet you can break some hearts. You should work in radio. No. Děkuji za ptáčky. Děkuji moc za ptáčky. Hlavně jako já mít frérku, která před tebou měla 3 a potom by dalších 5 hnus. A to je další věc. Z čeho mě by bylo úplně jako na grc. Ale úplně. Jednou jsem byl 2200 chtěli a bylo to příšerný. Hej, to je takhle levný. Já myslela, že se vydělávají třeba nejen 40 tisíc za jako jednu akci. To je krása. Ah, za ptáčky, ano, za ptáčky, to mi přišlo lepší. It's hard being that pretty. Thank you so much. Jesus Mario. Jesus Maria, tak já chcípám. Tak to mě teď pak jako rozesmálo. Ty krásu. To je moc. To já bych za dnešek měla rovnou 3x teda. Cože? Cože, Baru? Můj by počítal schody, kdyby tohle jednou udělal. No, tak jasný, ne? To je jasný. Hej, já jsem teď Baru nepochopila. Já mám asi pomalý vedení, že? Já jdám striptéra.